Nechme teď Rusko zabraná území a zbytek, ať je Severoatlantická aliance. Podle ministra pro evropské záležitosti Martina Dvořáka je to aktuálně nejreálnější řešení rusko-ukrajinské války. To europoslanec Filip Turek zase vidí naděje v řešení konfliktu v Donaldovi Trumpovi, i přesto, že není jeho bezmezným obdivovatelem. I to zaznělo v Partii. Udělat červenou linii na pozicích, kde aktuálně Rusko okupuje území Ukrajiny. Tak by situaci řešil ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák. Tam, kde dneska ruská holinka už stojí, tak to nechme být. Tady natáhneme teda tu linii, kde to dneska už je vyřešeno. A všechno od té linie na západ bude Ukrajina jako člen NATO. Úplně nesouhlasím s tím, že Rusům jde o celé území. Oni se o to pokoušeli, myslím, že to je na jejich možnosti, že jim ve skutečnosti jde o ty ruskojazyčné východní samozvané republiky. Mně je upřímně řečeno docela jedno, co si myslí Rusko. Rusko je agresor, Rusko je okupant, Rusko má být potrestáno, poraženo a pohnáno před mezinárodní zodpovědnost. I když pana ministra názor Ruska nezajímá, tak to bude muset být názor Ruska a názor Spojených států, bohužel, a samozřejmě doufám, že i Ukrajiny. Já hodně očekávám od nástupu Donalda Trumpa, protože si myslím, že to bude takzvaný, jak dneska se modně říká, game changer. Se spousta těch věcí někam posunulo a tam je důležitý ten posun, že to přešlapování na místě, to je to, co se teďka děje, a to jsou ztráty potom životu. V souvislosti s ruskou agresí na Ukrajině rezonovala v Partii i cesta slovenského premiéra Roberta Fica do Moskvy, kam ho prezident Putin pozval na oslavy konce druhé světové války. Já s ní samozřejmě zásadně nesouhlasím, ale uznávám jeho právo jet kam chce. Já bych tam rozhodně nejel. Já si neodvažuji tady komentovat slovenskou zahraniční politiku. Já bych tam nejel, v žádném případě bych tam nejel. Některé státy, které jsou na východě Evropy, jsou blížší tomu Rusku názorově, to je evidentní. Je to právě premiér Fico, je to Viktor Orbán. A je potřeba respektovat, že lidé v těch státech takto rozhodli, ale je potřeba s tím také pracovat a trvat na společném postoji Evropské unie. Ukrajinský ministr zahraničí už apeloval na své protějšky z jednotlivých států na to, aby Ukrajinu pozvali do aliance už ve středu, kdy se sjedou do Bruselu na společné jednání. Andrea Tajsigová, CNN Prima News. Severovýchod.